Teď! Bambus lidi, tady všichni z Minecraftboxu a já vás vítám u nového dílu mého singleplayer Let's Play. Takže dnes jsem si pro vás připravil na začátek takovou velice smutnou zprávu. Umřel nám Čuník Pepík. Ten malý parchant si vlezl do toho vodopádu, co jsme tady měli, do toho úžasného vodopádu, co jsme tady měli mimochodem, a rozhodl se, že umře. Což je velice smutná oběť. Tak já si tady teď něco zkontroluju, fajn. A dnes se vydáme do nédru. Připraveno s sebou, no mám nic moc, koukám. Mám s sebou krumpáče enchantovaný, který jsem se teďka enchantoval, a silk touch krumpáč, protože si půjdeme natěžit nějaký glowstone. A co ještě? Co ještě? Potřebujeme nedrvarty. Já jsem zjistil, že my chceme dělat poušny, ovšem nemáme nedrvarty, což by mohl být celkem problém. Takže se vydáme pro nedrvardy. A teď jsem si uvědomil, že my máme flame na luku. A to nám je tady v pekle úplně k ničemu. No, v každém případě. Kurima se jde do mého nether fortress. To by mi někdo mohl říct. Mám to zapnuto? Kde to je pro Krista? Tamhle je, no, to je červené. Tak tamhle s mým směrem. V každém případě, hele. Nech si toho, ty bombolo. Nemám na tebe náladu. Tak, sprintujeme. Jo, já tady mám vlastně svíčky, abych to poznal, kde to mám. Takže to bude pěkně, pěkně v suchu. Ale co je tohle za schod divný? No to je jedno, jsem to vzal asi špatnou stranou, přesně tak. Tak, to tam honem rychle doběhnem. Nevím, jestli to mám stříhnout nebo ne. Je to normální jako, nebo je to... Nevím, jak by to působilo mít stříh hned takhle v začátku. Dám si melon. Tak, budem tam trošku hopitat. Všude tady strašně šíleně praská ta láva. A někdo jste mi psal, ať si dám nějakou tu dynamickou lávu, či co to je, ale ne, děkuji, mně se to nelíbí, mně se to líbí tak, jak to mám celkem, ale proč jdu sem nahoru. Tak, a teď šup, tamhle. Žádný kásti tady nejsou, což je velice dobře, jsem spokojen. Ahoj, pigmenci, pak se máte, já nemám čas vám mluvit, musím trošku pohnout, aby v tomhle díle bylo něco, a vy už mě asi neslyšíte, nevadí. A jak tady všude oheň. Tamhle někde je náš Nether Fortress. Tenhle glowstone se mi nelíbí, protože je docela nebezpečný ho těžit. Chlapi, uhněte. No, trošku se to kouše, ale to víte, načítání světa. Ještě, aby se to nekousalo, to přežijete. Tak, hop, hop. A, už jsme skoro tady, ne? A, myslím si, že ano. Tady ten glowstone, zase tady musí být láva. Proč pro Krista? Všude cpete lávu. Je, už jsem zase hladový. No, podívejme se na to, tady to je krásné, nevytěžit to, to by byl snad i hřích. Takže, mám silk touch krumpáč, ano, mám, díky bohu. Tak, všechno tady potěžíme. Čím více, tím lépe, řekl bych. Tak, ne, nějaký schůdky po co, no já mám jenom jeden netherrack. OK, to jsem nevychytal. Mám, jsem si tady vylil vodu. Tak, Nedrek, ano, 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 šup, ježichu, opět jsem, tak, pojď ke mně, pojď k tatínkovi. Tady si tě naberem, no jo, tebe tady je. Šup, tady chrochtají ty prasáci. Tak, si jdeme dolů, všechno si pozbíráme a můžeme se vydat dál. Kdybych spadl do té lávy, tak bych se asi mohl jít odstřelit, to by byl slušný rage quit. Tak, tady musíme nahoru. Hop. Hop, hop, tady nahoru, hop, hop, hop. Tak, a houby, ne, děkuji. Tak, dlouhá štrkám, ale bychom si potom mohli taky zajít na nějaký glowstone. I když nevím, jestli ho úplně potřebujeme, ale tady mu to můžu vzít, tak. Hej, a už jsme tady. A máme dokonce glowstone, takže se tam asi zastavím. Když on je tady tak hloupý, no přímo nad lávou, ježišmarja, to je trapný. Takže my vlezem sem, tam máme ten blaze spawner, co? Že oni už tady budou bambulové. Nejsou tady, au, jenom tady něco hoří. To jsem rád, tam my totiž nejdeme. My jdeme hledat netherwarty. Ano, ano. Tady musíme najít takovou místnost, myslím, se schodama. Ještě nevím. Tak, my se můžeme podívat na minimapku, ono to tam je vidět. Zvláštní. Tam je další blaze spawner. Pro Kristovy rány. Vůbec jich to není málo. Máme už dva, fajn. Ne, že bych si jako stěžoval, ale
Doufám, že už jich víc nenajdem teda. Tak, tady jsme se prokopali do další místnosti. Tak, tady něco vypadá, že by mohlo snad i být. Všude je tady takováhle hloupá stěnka. A potom, a takováhle rozbořený most. Tamhle je ten spawner, myslím, ne? Takže, na druhou stranu, co je tady? Zase další takový utrhnutý konec. To se mi vůbec nelíbí. kam jsem chtěl jít? Třeba sem, hele, tady jsou nějaký schody. Kam nás dovedou? Wow, uzavřená místnost, tak to bylo velké. Takže my se vydáme sem třeba. A mě to svítí dokonce, jako by tady bylo to políčko s lávou. A řekl bych, že jsme to našli, ano. To jsem odhadl dobře. Tak, co dál tady máme? Jdeme dolů. Nevím, jestli je to dobře nebo ne. Kuč, ježiš, tam můžeme jít zase dolů. Já chci najít jenom netherwarty, chlapi. Doufám, že tady někde jsou, protože jestli tady nemáme netherwarty, tak to bude špatné. Bylo velice smutné, protože bych musel hledat další nether fortress. A vzhledem k tomu, že už jsem toho prošel tolik a našel jsem jenom... Ah, tady jsou. Díky bohu. Ahoj chlapi, pojďte ke Žichovi. A miluju vás. Tak. A ještě vy. No, to jsem tak rád, že jsem vás našel, ani nevíte jak moc. A jsem. Spokaj dnešní mise je hotova. Tak, teď se asi vrátím. Tam. Kde mám svůj domeček. Tamhle máme Nether Fortress označen. To znamená, že se tam dostaneme. No, nic. Já se teď přesunu domů. Nebudu vás s tím zadržovat. A hned se vám nahlásím. Takže teď bych měl asi zakřičet střih, že? To by se vám tak líbilo. Nechce se mi moc křičet. Vzhledem k tomu, že tatínek zrovna spinká. Takže teď křičet vážně nebudu. Je mi líto. Omlouvám se všem těm, co zrovna hořce pláčou. Ale nemůžu s tím nic dělat. Tak. Ještě doběhnu k té naší značce teda alespoň. Tam, tady jsme šli, už ne. Ale jsou nějaké toče, možná je pro Krista, kde to zaslezu. No, blížíme se k té značce, to je hlavní. A tady vylezem u ní přímo, takže je to jasné. Velice jemný, tichý a nekřičivý střih. Tak, jsem zpět. A co? No, ještě chuť otázka. A prostě tak, jsme zpátky, nechal jsem si tam svoje věci, myslím tedy krumpáč a půlku nethervartů, protože to tady potřebujeme něco, ale ví co. Jo, aha, já tady mám furt ty slepice, no jo, chytej to. Takže nechal jsem si tam věci, protože nechce se mi je tady skladovat, jsou mi tady zbytečné, celkem řekl bych. A nevím, co chci říct, vůbec netuším. Tak, máme 38 glowstoneů, to je pěkné. Tak, uklidíme si tady toto a tyhle netherwarty si zatím schovám kam? Do farmy. A potom si z nich uděláme poušně a 10 jsem si jich tam ještě nechal, abych je tam mohl udělat si tam na ně farmu. Pak tam občas zajdu, aby mi tam vůbec rostly. Tak, ještě netherrack si uklidíme. A jinak, co jsem chtěl dneska začít? Dnes jsem chtěl začít stavbu dolu. Ano, potřebujeme nějaký důl, protože materiály pomalu, ale jistě dochází. A já opravdu potřebuju nějaký pořádný důl, kde bych už tedy začal s branch miningem. A mě ještě, já myslím, že už jsem na to dokonce i někdy sliboval, ale... Vykašlal jsem se na to a vy jste se ani neozvali, protože vás to ani nějak moc nezajímá asi, ale to máte smůlu, protože my to potřebujeme. Takže s tím hold nejde nic dělat. Prostě si to bude muset postavit, já to stejně budu kopat hlavně za kamerou, protože vás s tím nebudu zatěžovat, hele, ty ses orostla. Ne, co to s ní děláš? Co to s ní děláte? Nechte jí bejt, jak by se vám to líbilo, kdyby vás takhle někdo zavřel varou, no, hodný holky. Pro Krista pána, ty ovce jedny. Se nezdáte, holky. Já se tam za váma občas zajdu, co vy na to? Hehe. Přeci jenom bufí, jak dlouho jsem tady sám. Jste takový pěkný. Já prostě vás oholím. Teda. Ne, to je jedno. Takže. Prasátka nám tady umřela, takže bychom se je mohli pokusit rozmnožit. A nebo taky ne, vykašlám se na ně. Takže já tady teď
Asi sklidím tuhle farmu, protože je nám tady zbytečná. A místo toho tady postavíme ten důl. To by znělo fajn. Říkal jsem sice, že tady chci chodbu, ale myslím, že na to z vysoka kášlu. Takže teď pozbírám tady ještě semena. Pojďte ke mně, chlapi. Tak. A teď tady už nebudeme mít nekonečný stroj, takže si ho tady někde pro jistotu přistavíme asi. Kde by mohl být, nemám tušení, bohužel. No, co jsem to provedl? Co to je tohle za čudlík? Klikne? Divně, no to je jedno. Takže my si tady někde postavíme nekonečný zdroj. Ale kam, ježichu? To je otázka. Já myslím, že tady je takové příhodné místo. Takže takhle to provedu. Tak. A budu potřebovat poloviční bloky. Si ještě dojdeme nahoru pro poloviční bloky. Budu potřebovat jeden. Tak nic, tak si vezmeme jenom jeden. A jeden glowstone asi nebude vůbec od věci. Nám prší už zase. Vážně tady v tom světě už začíná pršet jak v Planetoids. Každou chvíli tady prší. Už se mi to vůbec nelíbí. Tak ještě glowstone si vezmeme. Tak. A honem dolů. Onem do naší díry. Tak. A co teď? Sem si dám glowstone. Ne, sem si nedám glowstone, to jsem nevychytal. No tak tě rozbiju takhle. Co je mi do toho? To takhle bez jednoho zvládnu. Tak. A sem přijde tenhle blok. Nemýlím se-li. Lise. Nevím. Sele. Tak. Tohle tam dáme, to nebude stejně vidět. Tak a ještě potřebuju ještě nějaký ne, stone brick, ano. Tak počkat, ten nemáme tady, tady uklidíme tohle. Tak stone bricky. Abychom to zase neprš, vůbec se mi to nelíbí. To velice je nemilé od tebe. Tak kolem do díry. Zastavíme, to bych sem chtěl dát ale nahoru. Tak. A teď tam ještě nějak musíme napasovat tu vodu. Tak. Šup sem. Nabrat vodu. Šup sem. A teď odsaď můžeme brát vodu. Ano, to jsem přesně chtěl. Takže tady to zastavíme. Jo, my nemáme čím, tak to nezastavíme. Tak a tak. A paráda, máme to, haha. Máme tady takovou malou dírku na nabírání vody, což je velice úžasné. A teď musíme nějak rozvrhnout ten důl, jak tady budeme mít. Možná bychom mohli vzít nějaký bloky. Nebo taky ne, no. Takže co je tohle? Jo, to tady musí být na tuty. A nejprve tady bude nějaký tunel. Ještě chvíli, protože to nechci mít až tak blízko tady k bráně. Takže tady bude podlaha. A například by to bylo podsaď. Podsaď, tak. A tady potom začne nějak náš důl. Takže já to tady budu se dostavět. A potom co? Nevím. Potom si už začneme kopat nějakou díru. Takže počkat. Tady musím si vzít nějaké stone bricky a cobblestone. Co ještě bychom mohli potřebovat? Nevím, to by mělo být asi vše pro zatím. Nějaké svíčky si přidělám. Ty se budou určitě hodit. Tak. A nemám nějaké tyčky. Nemám. Tady z těch dvou dřev se zbavíme. Tak, máme pět tyček. A ještě takhle. Asi, co já vím. Tak ano, vychytal jsem to, šup ke mně. A vydáme se teda dolů. Já se teď podívám na jednu věc. A ano, paráda, máme ještě 15 minut. A takže teď si takhle otevřeme to, nebo otevřeme, zastavíme stěnu. A musím ještě nějak vymyslet, jak jsem to říkal s tím. Jo, já jsem se na to nakonec vypnul, no tak to je paráda. Po třech blocích, raz, dva, o, to je nevychytané, raz, dva, tři,
Sem přijde glowstone takhle. To jsem docela i vychytal. To se musí nechat. Tak a tak. Ale ne, ježiš, ježichu, ty se musí stejně strefit, viď? Jo, 4, to jsem rád. Hej, díky efficiency nebo co? Já nevím. Takže, co mi teď budu muset dělat? Budu tady muset vyměnit strop potom. To jsem si teď tak jako všimnul, takové malé chybky. Ale to je zatím jedno. Teď vyměním podlahu. Protože tady hlínu rozhodně nechceme. Ale podlahu vyměním jenom vlastně podsaď. Počkat, kde mám? Tady mám cobblestone. Tak. Odkopat všechno, to tady nechceme. Tak. A jak bude vypadat náš důl? Já jsem se přiznám, jsem se opět nepřipravil. Takže vůbec nevím, jak to bude, jestli to bude jenom nějaká díra, nebo jestli to budou schody, nebo co to vlastně bude. To jsem si možná měl připravit, protože teď vážně netuším. Takže. Pokud by to byla díra, tak tam dole bude být samozřejmě voda. A musíme nějak vymyslet cestu, jak se dostaneme, způsob, jak se dostaneme nahoru. Žádný pistonový výtahy dělat nechci, protože to je náročný na redstone a tak. Takže to se mi, a stejně se mi to ani nějak extra nelíbí. Mimochodem jsem si takhle přidělal, nekonečný zdroj, ale jednu vodu, abychom si mohli brát do lahviček. Teda, jak mi to provedeme s dolem? Jak bychom se potom dostávali nahoru? To nevím, možná po žebříku, to teda fakt se mi nechce po žebříku. Mohl bych udělat takhle točité schody, to se mi ale taky moc nechce, nebo schody přímo takhle dolů. A nebo na povodním proudu to plavat fakt nebudu. Takže já myslím, že to nakonec stejně dopadne jako na ty minecarty. My už jsme celkem nízko, 33 bloků, takže potřebujeme ještě asi o... Takhle o 32, takže potřebujeme ještě asi o 16 nebo 17 bloků níže, minimálně. To budou tak 4 minecarty, na 5, já nevím, jaká je tam mezi nima mezera. Raz, dva, 2 bloky mezi tím, no vlastně 3. 3, no. Takže to bude možná i 6 minecartů už. Takže... Jak? Ježichu, ty jsi se opět nepřipravil dopředu. A je to poznat. Tady se to odkopem. Chci tady mít čtvercovou místnost, řekněme, například. Nevím, proč chci mít čtvercovou místnost, prostě mě to napadlo. Tak ukopeme gravel. Teď. Já myslím, že udělám to, co mám tady všude. Tedy takovéhle dvě dírky. Protože to je celkem... fajnový způsob, jak se dostávat nahoru a dolů. A budou takhle. Počkat. Budou tady. A tady. Fajn. Bych měl takovýhle základní návrh. Tak, ještě nějaký cobblestone. Paráda. Teď vyměním stěny, protože tady kámen mít nechci. Navzdory tomu, že je to důl. Tam dole už to asi fakt moc řešit nebudem, protože by to bylo velice, velice to, jak se tomu říká, náročné na materiál. Ale hlavně je to důl, takže to ani nebudem moc potřebovat, aby pěkně vypadalo. Tak já jsem zmínil malým cobblestone. Mimo jiné, se opět chci omluvit, že dneska ten díl není takový, jako byly například předešlé dva. Jednak je to proto, že tady nemám moc zvířátek. V tomhle dílu nemám zvířátka a hlavně momentálně jsem úplně vykolejený, protože jsem si nepřipravil tady tu místnost. A sami vidíte, jak to dopadá. Protože ani nevím pomalu, co mám stavět. A nejde se to opět stavěcí díl, které většinou prostě bývají nudnější a nevím, jak je mám oživit. Takže tak. Mimochodem, můžete si stáhnout, jak se tomu říká, ano, nový svět. V popisku videjka bude odkázek na svět z tohoto dílu. Ano, tedy ze 40. dílu. Tak počkat.
Ukopej si svíčku. Takže my teď potřebujeme se dostat kam? Níž. Tady už by to mělo být celkem fajn, ale já se chci dostat až na takovou úroveň, kdy pode mnou bude láva. Počkej, to jsem nevychytal docela. Tak. A tady je bedrock, takže my chceme o jedno vejš. Tak sem přijde svíčka. Takže na této úrovni si představuju, že budeme mít jakousi větší místnost, ve které budeme skladovat i cobblestone, až budeme mít plnou tu truhlu nahoře jednu. A budeme si tady píct cobblestone, samozřejmě na stone, na co jiného. A tak, takže já teď vyjedu nahoru. Tady to bude díra, kterou se budeme dostávat dolů nejspíš. I když ono to je jedno. Záleží jenom na nás, jak si to určíme. Tak. Tady zatím nebudeš broučku. Stěny tohohle tunelu asi měnit ani nebudu, protože se mi to zdá zbytečné. Tak. Protože stejně budeme jenom padat dolů a je to vstup do dolu, jak už jsem říkal, takže tam mi o to, jak to vypadá, fakt nejde. Takže. Teď bych měl kopat asi. Já teď asi zakončím díl, protože teď budu muset kopat důl a to vás stejně bavit nebude, vzhledem k tomu, že já tam vůbec nic zajímavého říkat ani nebudu, zvláště dneska, když mám vůbec takový slabší den, řekl bych, když nevím, to můžete posoudit jenom vy. A oholíme ovce, tak, no. A ještě tady ty oholíme, ne, pust mě k ní, já ji chci oholit hodná. Tak, ne, hoď tam ten melon. Hodná. Tak, takže my to dneska zakončíme, já budu kopat ten důl a mám na vás jednu prosbu. Řekněte mi, co bych měl dělat. Protože už mě celkem dochází nápady. Možná bychom se mohli vydat ještě do toho endu, čímž bych chtěl zakončit tuhle sérii. Vy jste se ptali, proč to chci zakončit zrovna takhle, nevím, prostě mi to dává smysl. A potom bychom pokračovali asi novou sérii na tomhle světě znovu, aby jedna série, nevím, neměla nějak moc dílu, i když, co já vím. Abyste si mohli třeba udělat potom maraton a zkouknout jednu sérii najednou, i když to nevím, protože tahle série, co koukám občas do playlistu, už měla i něco přes 10 hodin, myslím. Což je docela hardcore. Takže, můžeme se jít podívat do endu, ale ještě se mi tam moc nechce. Nevím proč, zdá se mi, že jsem nepřipravený. Chci si nejprve pořádně nadělat poušny a tak dále. Což my už samozřejmě můžeme, ale ještě se na to necítím. Takže, kromě naší výpravy do endu, co byste si přáli? Napište mi, co by vás bavilo, nebo nějaké nápady, co bych mohl udělat. Mohli bychom třeba začít nějaký větší projekt, i když nevím, nic moc mě nenapadá. Možná teď mě tak napadlo, že bychom si mohli upravit vnějšek. Nezabilo jí to. Vnějšek tady. Protože například tady ta naše, co to je? Vstupní věc. Bych řekl, že je lehce nedostačující, mně se teda ani moc nelíbí. A potom bychom ještě mohli nějak se pokusit zamaskovat tuhle motrepku, jak jste mi psali už, když jsem ji stavil. Ale... šus? Nevím. Jinak jsem už celkem bez nápadů. Mohli bychom si poslat nějaký hradby, potom už jako pomalu bych začal zase stavit nový sídlo. Ne, to ne, já tady v tom plánu chvilku pobít. Možná si postavíme nějaký hrádek, nebo co já vím, nějakou věž. Nevím, prostě nějak moc mi nic nenapadá. Takže, napište do komentů. Já si to pročítám všechny komenty, nebojte se, akorát na většinu prostě neodpovídám, protože se mi zdají velice stupidní. A nebo prostě nemám zrovna náladu, nebo nevím, co vám mám k tomu napsat. Takže mi to napište. Budu samozřejmě nejvíc přihlížet k těm, co budou mít palce nahoru. Tedy budou nejvíce ohlasované, řekl bych. Ne ohlodané. A přesně tak. Ale samozřejmě, pokud se mi něco bude líbit, tak si vyberu to, co se mi bude líbit a udělám to. Takže, nezapomeňte psát komentáře. A bude to všechno. Takže já se s vámi loučím. Adios.